Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 5, prázdný kruh a dokončíme tuto stranu třetím cvičením, kdy vy začínáte číst zadání. Prosím. Tak, přečetli jste, počítej a spíš tyhle ty čáry se dá dohromady přečíst jako spojuj. Takže počítat, no to si natrénujeme tady na tom interaktivním cvičením. Co tady vidím? Vidím tady pětku, takže k tomu vyberu pět rámeček, kde je pět něčeho. Tak, vidíte tady, co to jsou? Žaludy, že jo? Tak, pět máme, pět žaludů. Dva, dva listy, ale které, Aha. na kterém stromě budou, já bych řekl, že na lípě, že jo, hm? čtyři, tak, vybrali jste čtyři, ořechy, pět, no, pět listů, ale kterých, tehlech. no a ty, najdete, na kterém stromě, na dubu, jo, jasně, tak, tři, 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 tři. Jo, tady. No, tři listy je. A kterého stromu? Kaštan. A nebo také jírovec, to je jeho správný název. Čtyři, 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 čtyři šišky. A pět, pět kaštanů. Jsem trošku rychlý, že jo? Ale vy to zvládáte. Tak, vrátíme se do cvičení. A se k nás mezi tím pochválil, takže počítat. Kolik tady? Pět, čtyři, tři, pět, dva, pět, čtyři. A spojovat pouze, kde je. Tady máme uprostřed pět, takže pět počet něčeho. Takže takhle. Potom ještě. Takhle, a potom ještě takhle. Máme? Výborně, tak pro jistotu řešení jasný, jenom mají tady přímější čáry. No. Tak, zase jsme se zdokonalili v počítání do pěti.